tady ráno. Dobrý den. Dobrý den, to myslíš vážně? No a jak teda normálně česky oni rozumějí? Je to hvězda! Civilizácia. Tak dále, kdo si přidá?
Poslední finálové místo získává extenci na moje smrtisu. Další se nám představí, aby odměr zahle zvízat. Angela Stance Crew, Tour Králové Dlabavé. Formace se nám Yeah.
of Duo Creation. Je to pouze malý krok pro Vilenko, ale velký krok pro Vilenko. A bohužel, bohužel, zde budeme mít poslední choreografii. České republiky na druhém místě a více mistry České republiky se stávají taneční studio Rytmenka. Rytmenko! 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 Rytmenko!